Dobrý den. Dnes vám představím byt, který je naprosto výjimečný. Je výjimečný svou polohou, tvarem i atmosférou. Poloha bytu je naprosto unikátní. Byt je v domě na samém konci řady domů u náměstí. V klidném místě a s parkovištěm přímo u domu. A znáte tyto schody? Ano, ty začínají u domu a vedou přímo do tohoto parku na nábřeží, který je vlastně přímo pod okny bytu. Odtud z dětského hřiště vypadá byt takto. Odtud je všude blízko. Školu a školku máte přímo před domem. Cesta tedy trvá asi 1 minutu. Do obchodu máte 2 minuty chůze, v lázeňském parku jste za 3 minuty, na náměstí za 4 minuty a na sportoviště je to 5 minut chůze pěšky. Výjimečnost tvaru bytu vidíte sami. Je to mezonetový byt s velkou obytnou místností s kuchyní, balkonem a menší podkrovní ložnicí. A jedinečná atmosféra lázeňského města se vetkla i do výjimečného stylu tohoto bytu. Zde nebudete obyčejně bydlet. Zde si budete užívat bydlení jako v luxusním lázeňském apartmánu. Však posuďte sami. Poměrně členitý prostor nabízí spoustu pěkných zákoutí. Velké francouzské okno propuje s bytem venkovní prostor, který nabízí možnost stolování s vyhlídkou na řeku. Velká koupelna nabízí pro změnu skvělou relaxaci. A vše korunuje ložnice v podkroví s vlastní klimatizací. Byt má vlastní plynový kotel a tento obytný prostor byl kompletně zrekonstruován v roce 2016. Jsou zde podlahy z vinilu a kompletně nová elektroinstalace i rozvody. Jak vidíte, v pokoji dominuje bílá barva, která dodává prostoru vlastní styl. A bílá je i nová kuchyňská linka s vestavěnou myčkou nádobí, elektrickou varnou deskou, horkovzdušnou troubou, lednicí i zabudovaným kávovarem. Střešní okna jsou značky Velux a mají vnitřní i venkovní rolety. Velkorysá koupelna je sice o pár let starší, ale velmi praktická. Je zde místo na pračku se sušičkou a zde je za úložným prostorem připraveno vše na nový sprchový kout. Spoustu úložného místa také najdete na chodbě a i na toaletě. Byt má také dostatek místa ve sklepě a venkovní koji zde na malém dvorku u domu. Tak co, jak se vám líbí v tomto útulném bytě těsně pod střechou a s řekou pod okny? Přijďte na prohlídku, přijďte se podívat na vlastní oči, kde můžete bydlet.